Kdo věří v Boží pomoc, ten Boží pomoc k sobě přitahuje. Vítám vás, sestry a bratři, tuto třetí adventní neděli a zpívejme první píseň společnou číslo 32. Píseň číslo 32. Staňme k modlitbě. Chválíme tě, Pane Bože, že můžeme společně ve svých srdcích očekávat na příchod Spasitele. Prosím, aby se to očekávalo i na všech bojištích, které ve světě jsou. Prosím, abys ty boje zastavil a oslavil se na tom. Prosím, aby na celý svět padla bázeň a všichni si uvědomili, že ty jsi králů král a pánů pán. Amen. Poprosím chválící skupinu.
Děkujeme a budeme zpívat ještě kancionálovou píseň číslo 122 a po ní už předám slovo bratru kazateli. Píseň číslo 122. Dobré dopoledne, bratři a sestry. Pojďme společně přečíst ještě kousek z Izajáše a pak se budeme chvíli modlit. 45. kapitola. Já tvořím světlo a tvořím tmu, působím pokoj a tvořím zlo. Já, Hospodin, konám všechny tyto věci. Nebesa vydejte, krůpě z hůry, ať kane z oblaků spravedlnost. Nechce otevře země a urodí se spása a spravedlnost vyraší s ní. Já, Hospodin, to tvořím. Tak prosím, povstaňme. A taky kdokoliv z vás se můžete přidat k této modlitbě. Otče náš, děkujeme ti za dnešní dopoledne, děkujeme ti za to, že máš pro nás slova potěšení i napomenutí, slova z hůry a že otvíráš i naše srdce. Tak tě prosíme, abys to i teď činil. Amen. Amen. Můžete se posadit nebo zůstat stát na četbu Božího slova. Děkuji. Pojďme číst Matouše. No to už je první kapitolu. Co tak zajímavého je v Matoušovi v první kapitole? Hádejte. Rodokmen. Jsme jednou na úvodu do Starého zákona. David Javornický říkal, tak rodokmeny, to nečtete rádi, že jo? To je nuda, že?
Ale podobně jako statistika má cenné údaje. Můžeme z nich zjistit víc, než někdy na první pohled si myslíme. Pojďme číst Matoušův rodokmen. Listina rodu Ježíše Krista, syna Davidova, syna Abrahama. Abraham měl syna Izáka, Izák Jákoba, Jákob Judu a jeho bratry. Juda Farése a Záru z Támary. Farés měl syna Chesroma, Chesrom Arama, Aram měl syna Aminadaba, Aminadab Neasona, Neason Salmona, Salmon měl syna Boáze z Rachaby, Boáz Obéda z Rút, Obéd Isaje a Isaj Davida krále. David měl syna Šalamouna z ženy Uriášovi, Šalamouna Roboáma, Roboám Abiju, Aby Asafa, Asaf Jošafata, Jošafat Joráma, Jorám Uziáše, Uziáš měl syna Jotama, Jotam Achaza, Achaz Ezechiáše, Ezechiáš Manase, Manase měl syna Amose, Amos Joziáše, Joziáš Jechoniáše a jeho bratry za babylonského zajetí. Po babylonském zajetí Jechoniáš měl syna Salatiela, Salatiel Zerobábela, Zerobábel Abiuda, Abiud Eliakíma, Eliakím Azora, Azor Sáduka, Sáduk Achima, Achim měl syna Eliuda, Eliud Elezeara, Elezear Matana, Matan Jákoba, Jákob pak měl syna Josefa, muže Marie, z níž se narodil Ježíš, řečený Kristus. Všech pokolení od Abrahama do Davida bylo tedy 14, od Davida po babylonské zajetí 14 a od babylonského zajetí až po Krista 14. Narození Ježíšovo se událo takto. Jeho matka Maria byla zasnoubena Josefovi, ale dříve než se sešli, shledalo se, že počala z Ducha Svatého. Její muž Josef byl spravedlivý a nechtěl ji vystavit hanbě, proto se rozhodl propustit ji potají. Ale když pojal ten úmysl, hle, anděl Páně se mu zjevil ve snu a řekl: Josefe, synu Davidův, neboj se přijmout Marii, svou manželku, neboť co v ní bylo počato je z Ducha Svatého. Porodí syna, dáš mu jméno Ježíš. Neboť on vysvobodí svůj lid z jeho hříchů. To všechno se stalo, aby se splnilo, co řekl Hospodin ústy proroka. Hle, pana počne, porodí syna, dají mu jméno Immanuel. To je přiloženo Bůh s námi. Když se Josef probudil ze spánku, učinil, jak mu přikázal anděl Hospodinův, a přijal svou manželku k sobě. Ale nežili spolu, dokud neporodila syna a dal mu jméno Ježíš. Dovolte mi ještě předtím, než se budu věnovat tomuhle tématu, něco zmínit zase z listu Bonhoeffera z nacistického vězení z roku 1943, kde se je to takový jeho adventní dopis, kde on popisuje tu atmosféru a popisuje to, jak budou vnímat ty Vánoce ti lidé v tom vězení. Teď budu ho citovat. Křesťansky vzato nemohou být Vánoce ve vězení zvláštním problémem. Je pravděpodobné, že mnozí budou v tomto domě slavit smysluplnější a opravdovější Vánoce, než tam, kde z těchto svátků zbylo už jen jméno. Vězeň chápe lépe než kdokoliv jiný, že bída, utrpení, chudoba, samota, bezmocnost a vina v božích očích
znamenají něco docela jiného než v úsudku lidí. Že Bůh se obrací právě k tomu, od čeho se lidé odvracejí. Že Kristus se narodil v chlévě, protože se nenašlo místo v hospodě. Pro vězně je to skutečně radostné poselství a tím, že mu věří, včlenují se do křesťanského společenství, které ruší všechny prostorové a časové hranice. Takže zdi vězení přestávají být důležité. Takže velmi zajímavé, že přestávají být důležité nějaké hranice a že ti vězňové to mohou prožívat lépe, více, silněji, opravdověji Vánoce, než lidé, kteří jsou obklopeni takovou materiální pohodou. Chudoba, bída a utrpení, samota a bezmoc, říká. Vedle toho Vánoce, a to určitým způsobem jsou kontrasty, které z biblického příběhu na nás dýchají. Známe příběh Vánoc jako kontrastní, jsou tam zmíněné pronásledování a vraždění dětí a různé tyhle ty situace a těžké chvíle. Je tam zmíněno to, že Marie nemá kde by porodila. A takže je to určitý kontrast. A my máme Vánoce jako takové pohodové a krásné a plné světel, nových věcí, dárečků, a tyhle dvě věci se zdají, jako kdyby nešly dohromady, jako kdyby šly proti sobě. A někdy jsou ale tyhle ty krásné Vánoce trošku bez obsahu. A Bonhoeffer říká, no ale tady ve vězení nacistickém najednou, jako kdyby se ty zdi vězení zmizely a všichni byli zařazeni do toho společenství lásky a pokoje. Jak je to možné? Jak je možné, že najednou v takovém prostředí zmizí ty všechny hranice a vězňové jsou přijati do té boží lásky a cítí, ale ve svobodě a v bohatství jsou lidé v tlaku, jsou v depresích a statistika říká, že je daleko více lidí opět ohroženo nějakými fenomény, jako jsou sebevraždy nebo vyhledávají pomoc. I nemocnice jsou plné lidí, možná, že mi to zdravotníci dáte za pravdu a říká se, že je v nemocnicích plno lidí o svátcích. Jak je možné, že ty Vánoce, které jsou krásné, jsou v míru a jsou v hojnosti, že lidé strádají vnitřně? A ten kontrast Bonhoeffrova vězení je opět nahlédnutím do jiného světa, ve kterém přes nehezkost a ošklivost, chudobu a pronásledování prostupuje boží milost. Jako záře povzbuzení pro ty, kteří možná jindy tu boží něhu ignorovali, tak najednou ji prožívají. My si nemusíme dělat iluzi o těch lidech, kteří jsou tam zavření. Někteří byli političtí vězňové, pravděpodobně, tak to byli vzdělanci a lidé, kteří do vězení nepatří. Všichni takoví nebyli, ale oni jsou rozněžněni právě tím, že Bůh přišel a že se jich dotýká. Vánoce jsou radostné poselství a povzbuzením tím, že Bůh je blízko, i když je situace jakákoliv. A otázka dnešního kázání je, a komu je blízko? Komu je blízko, co nám říká písmo k tomu? Komu je Bůh blízký?
A zkusme na to odpovědět právě biblickým textem, který se zdá, že o tom nemluví, nebo že se jenom špatně čte během bohoslužeb. A to je rodokmen. Komu je Bůh blízký? Co nám řekne rodokmen? A on právě říká víc, než na první pohled si myslíme. Jedna věc je, že v tom rodokmenu jsou místa, jsou lidé, kteří měli ty životy i zašmudrchané poměrně. A je tam zmíněno několik žen a ty právě o to jsou zvláštní, ty příběhy, kde jsou zmíněné ty ženy. A Rut s Boazem, David s Bečebou, Tamar s Judou. A jsou to příběhy, které jsou opravdu zajímavé. A pestré. A možná i z nějakého jednoduchého, z naší, nebo z, kdybychom použili nějakou perspektivu křesťanskou, tak jsou to hříšné až skandální příběhy. A jsou zaznamenány, nejsou scenzurovány a to, co je na nich nejlepší, je, že jsou v tom královském rodokmenu. Jsou to královské příběhy. A to, co mě vždycky úplně šokuje, je ten konec toho rodokmenu, kdy tam čteme, a Jákob splodil Josefa, muže Marie, z níž se narodil Ježíš zvaný Kristus. A Josefův rodokmen plný osobnosti s různými všelijak divokými životními osudy, ale nakonec to zanechá tu otázku, ale vždyť ten rodokmen je Josefův. Najednou tam končí a Josef, muž Marie, a víme, že ten rodokmen končí biologicky. A nechá to v nás takový dojem toho, že to s tím nesouvisí. Že očividně Marie má dítě s někým jiným. A tak Bůh má smysl pro humor. A je pravda, že ten rodokmen vlastně s ním nesouvisí. Ježíš je bez rodokmenu. Do určité chvíle. Bez tradice, bez rodiny. My nevíme, ten jeho rodokmen. Narodí se ženě, která je odsouzená svým okolím za její nevěru, v chudobě a ve špatné době ještě k tomu. A to, co se však děje a mělo by přitáhnout naši pozornost, je skutečnost, že to malé dítě najednou, tento Ježíš, ten rodokmen, získává. On ho získává, ten rodokmen. Ale nezískává ho na základě biologického předání. On ho získává jinak. On ho získává na základě přijetí. Na základě milosti. Získává ho na základě přijetí Josefem. A proto tento rodokmen je fascinující v tom, že překračuje ty lidské situace. Všechny ty lidské, někdy i konflikty. A díry. A propasti.
Takže je to nakonec rodokmen zázračný. Překračuje prázdná místa. Ono prázdné místo na konci rodokmenu nakonec není vůbec prázdné, protože je zaplněné právě tím přijetím. Přestože biologicky nesouvisí. Toto biologické je Bohem alternováno, změněno. Tak je Marie přijata Josefem a skrze tento Josefův akt lásky a přijetí je i jeho rodokmen potvrzen jako královský. A tak se narodí Bůh právě do takové rodiny, která Boha přijímá. Možná vám to, nevím, jak tomu teď rozumíte, ale když já jsem si nad tím opravdu zamyslel, já jsem byl dojatý z toho. Já jsem normálně nejsem dojatý, když si připravu kázání, ale tentokrát jsem byl dojatý. To je úplně fascinující, že Bůh je přijat a je zacelená nějaká vnitřní díra v nás. A Josef získává a potvrzuje se královský rodokmen právě díky tomu. Takže je to oboustranné, je to přijetí Josefem a Josef přijímá také to požehnání a potvrzuje se ten královský charakter jeho i jeho předků. A všechno se to děje s takovou milostí, že ten příběh dramaticky pokračuje, kdybychom ho četli dál, to příběh lásky. Ono přijetí Josefem je tou klíčovou skutečností jednoty Boží. A skrze Boží lásku a přijetí tato rodina schopna čelit tomu nebezpečí, které ji čeká. To přijetí láska, kterou potřebujeme i k uzdravení různých mezer našich životů a potřebujeme ji předem, ne poté, co se situace vyřeší. Potřebujeme přijetí předem a navzdory. Víra je předem a navzdory. Předem a navzdory to dělá i Bůh. Navzdory a předem přijmout. Otevřít dveře vlastních vězení, aby Vánoce nebyly jen nějakým svátkem stále se opakujícím. A tak je tento příběh Božím slovem pro nás. Že Bůh vstupuje do našich mezer, do našich životů na základě víry a také na základě našeho přijetí. A skrze to, jak my přijímáme sebe druhé, skrze to nám je svěřován ten královský rodokmen. Požehnání a radost. Takže je to výzva se dívat Božíma očima a zaplňovat prázdná místa. Nenechat se zatvrdit, ať už je to čímkoliv. Marie má dítě s někým jiným. To tak. Ať už si tuto situaci zružovíme tradicí, jak chceme, je to tak. A pro muže, pro Josefa, tahle ta situace není vůbec jednoduchá. A pro jakéhokoliv muže dnes by tahle ta situace nebyla vůbec jednoduchá. Možná, že jako ženy, když čtete tento příběh, tak si řeknete automaticky, no tak Josef ji určitě přijme, ale pravda je taková, že je to velmi překvapující, že ji on přijímá. To se vůbec netolerovalo. Takže Josef je nucen čelit takovému rozhodnutí, které je ve velké nejistotě pro něj samotné. A musí se nějak, nebo nějak se rozhoduje. A víme, že se nějak rozhoduje, že ji nějak nechce vystavit té hanbě, že ji propustí.
tak by se to od něj očekávalo, on se snaží nějak zmírnit ty důsledky nebo to, co by to pro ní znamenalo. Ale Bůh do toho nějak zasahuje, také čteme, a na základě i toho se rozhoduje. Ale ani to neznamená, že by se tak měl rozhodnout, nebo že by tak to bylo pro ně snadné se rozhodnout. Přeci jen dělá krok víry. Bůh do toho zasahuje, on dělá krok víry a tak jeho rodina dostává královský charakter. Tak přijímá něco, čemu ještě vůbec nerozumí. On jenom ví, že přijímá dítě, které není jeho, že ho bude vychovávat a bude vědět, že to není jeho syn, ale udělá ten krok víry a je mu skrze to požehnáno. A tak jde vidět, že Josef má, i tak on je dědicem králů. Královský charakter překračuje hranice. A někdy jenom ten královský charakter umí ty hranice opravdu překročit. Je schopen takového přijetí. Je v tom jakási velikost, kterou ti lidé mají. A to je i výzva pro nás, abychom my měli ten královský charakter, abychom měli tu velikost, která umí přijímat. Abychom viděli různé situace našeho života z trochu jiné perspektivy. Viděli jako možnosti, kde můžeme zahrnout do toho našeho života někoho dalšího. Kdy se může zvětšit ten náš okruh, kdy můžeme se učit přijímat a v tom větším charakteru nás samotných. Tak abychom toho byli schopni, potřebujeme přijmout i sama sebe. Někdy sami potřebujeme přijímat a přijmout trošku vyrůst. Potřebujeme sami vyrůst, abychom byli schopni někoho přijímat. Bez přijetí i sebe neumíme přijímat ty další. To opravdu vyžaduje královský charakter, jakousi velkorysost. Jakési překročení toho svého malého já. To naše já musí splývat v tom božím já, které je větší. Pokud nesplývá s božím já, které je větší, neumí přijímat, protože je stále ohrožené, stále posuzující a stále kritické a tak dále. Královský charakter je charakter, ve kterém je zahrnutá i určitá zralost. Přijmutí se sama a to nelze někdy překročit. A je to oboustranné. Vidíte, že Josef přijímá a je mu dáno. Když přijímáme, dostáváme. Přijímá něco ale úplně cizího. Něco, co není jeho v tom biologickém rozměru, to znamená, že je něco cizí a může být ohrožující. Vůbec neví, co ho čeká. Nikdo neví, s kým Marie má to dítě. Je nucen trošku vykročit z té svojí ulity. Takže to požehnání nebo jeho začátek někdy přichází právě ve velmi nejisté chvíli, kdy se ty věci zdají nejisté. A také v nejisté době. Takové ale rozhodnutí přináší požehnání. Josef ho dělá a není vůbec snadné, ale
přichází požehnání skrze toho jeho rozhodnutí. Postoj Josefa, který se zdá, že je jasný, tak pro nás je jasné to rozhodnutí v tom, že už z dálky to máme pocit, že tomu rozumíme, tomu příběhu Josefa, Marie, že je to všechno jasné, tak víte, že ten život, žitý život v reálném čase, že nikdy není úplně jasný. Že vždycky klademe ty rozhodnutí nebo děláme ty rozhodnutí v takovém trošku nejistotě, někdy nám chybí ty informace a někdy musíme překročit sami sebe, abychom udělali dobrá rozhodnutí. Takže na závěr moje otázka a to Boží slovo, aby jsme nad ním mohli rozjímat, zní, kde Bůh má vstoupit a do mého života, kde já ho můžu přijmout a také, kdo je moje těhotná Marie. Amen. Tak, máme připravenou nějakou píseň? Tak ji teď nemáme. Nemáme připravenou žádnou píseň. Prosím, povstaňte, budeme se modlit. A už poprosím Honzu, aby už přišel sem dopředu. Tak ti děkujeme za tvé přijetí, a které je tady stále pro nás. Hluboce je to v tvém charakteru, že nás přijímáš a přijímáš lidi a miluješ je, protože ty sám jsi jejich součástí a my můžeme tuhletu jednotu poznávat. I na tvém synu, i na Ježíši si tak dal poznat tuhletu jednotu skrze lidský život konkrétního člověka. A tak tě prosíme, abychom my tuhletu jednotu nenarušili, ale abychom ji plně mohli žít. Abychom ji mohli plně žít a skrz to vnímat i to tvé požehnání, i tu tvoji radost. A aby tento svět mohl být touto jednotou znova obnovován. Protože tak ty to potom toužíš a přeješ si to, aby byl obnovován. Jak to velmi potřebujeme a někde to potřebují ještě víc. Na určitých místech potřebují tohle obnovu ještě víc než my zde. Ale i my zde to potřebujeme. A tak ti za to prosíme. Amen. Můžete se posadit. A my jsme se rozhodli, nebo rozhodujeme se s bratrama, že bychom chtěli Silvestra, který je v neděli, udělat dopoledne a sešli bychom se v malém sále a prosíme vás, abyste si připravili svědectví víry anebo života s Bohem, či nějaký příběh z toho uplynulého roku, abychom se tak mohli společně sdílet. Já vás ještě případně některé z vás osobně oslovím, anebo vás někdo osloví, ale byli bychom rádi, kdyby to byla taková i bohoslužba sdílení, kde jste vy něco prožili a mohli jste to říct. Takže prosím, připravte si něco takového a řekněte mi, že s tím můžu počítat. Tohle bych si hrozně přál. Abyste se nebáli, abyste něco řekli a abyste mi řekli, že s tím můžu počítat. Tak
A chtěli bychom to udělat v malém sále s občerstvením a budeme také i veršíky vybírat, takže bude to víc bohoslužba taková interaktivnější, takže prosím, počítejte s tím. Tak, děkuju. Tak já jenom doplním oznámení, že se ve sbírce na diakonii vybralo 6930 korun. Takže všem ochotným darcům děkujeme. Pak se omlouvám, že jsem Ondru mystifikoval a opravdu jedna píseň pokázání byla, kterou teď teda přeskočíme a budeme zpívat píseň číslo 525. Omlouvám se, píseň číslo 525. Poprosím, abyste ještě povstali. Bůh sám totiž ve vás působí, abyste nejen chtěli, ale i dělali, co se mu líbí. Amen. Hezkou neděli.